Takže krásný nedělní večer vám všem. Dáme si opět další lekci v pořadí číslo 18 a dokončíme vlastně tady tu relativně krátkou školu Silence followed by a Deafening Group Demonstration Paula Gilberta. A chybí nám vlastně cvičení 5, 5B, takhle to mám napsaný v notách, a cvičení 6 a cvičení 6B. Jsme v Bčku, to znamená naše H. A je to akord B sus 4, to znamená místo tercie je tam kvarta. Jo, čili místo tady toho S je tam E. Neboli dis, místo dis je tam E. Tady v 7. poloze. A cvičení na první, druhé struně. Takový docela nepříjemný rytmus. Mám to napsané jako 5-8 takt, ale víceméně lepší je to chápat jako kvintoly. To znamená, mám to takhle, že překlápím ten třetí, nejjednodušší varianta na vlastně potom rychlé hraní v tempu, takže... Jo, na první struně, pak překlopím na druhou, legato, legato, a zase legato, jo, čili raz, dva, tři, čtyři, pět, raz, dva, tři, čtyři, pět, raz, dva, tři, čtyři, pět, jo, takže... Jo, můžu si to rozdělit, můžu cvičit v podstatě i rytmy na... 4 noty, to znamená na kvartoly, můžu cvičit i rytmy na trioly neboli sextoly. Čili když bych to vzal po těch kvartolách, by pomalu rychle, těch 5 variant, nebudu to už jmenovat do nekonečna, jenom to přehraju, jo? Takže jedu... Druhá... Třetí... Čtvrtá. A poslední. Jo, dost často člověk musí mít ty rytmy alternativně zažitý tak, aby ho to vlastně nerozhodilo, jestli to jsou kvintoly nebo kvartoly, sextoly, trioly a tak dále, takže pořád vlastně dodržet ten rytmus. Teď pojďme 4 varianty jakoby na trioly. První. Druhá. Třetí. A čtvrtá. Pardon. Takže cvičení 5, ještě jednou pomaličku. Úder dolů a potom nahoru, jo? Down, up, down, up. Mám tady nějaké svoje tempo 130, takže zkusíme, jak jsou hvězdy nakloněny. Raz, dva, tři, čtyři. Mám pocit, že jsem to dal na ty kvartoly. Hraje se to dost nepříjemně, ale co se dá dělat? Cvičení 5B, víceméně stejný prstoklad, tady jsme v podstatě v háčku, neboli B mezinárodní, či normálně čisté H, tam to bylo 104, tady čisté H, a úplně krásně v podstatě přechod z toho suska většinou jde, jo, čili, jo, tady. Čili tady bych využil malíček, překlápět ten malíček a jedu. Úplně stejný systém, zkusíme 130, raz, dva, tři, čtyři. Hraje se to hrozně nepříjemně, ale to mě na tom hrozně baví. Možná, že se to hraje nepříjemně jenom mně, možná, že vám se to bude hrát naprosto
krásně, příjemně. Je to možný, je to možný. Každý má v podstatě ty prsty trošku jiný a věřím tomu, že každý je schopný to vycvičit do nějakého maximálního tempa. Cvičeníčko číslo 6. Úplně stejný cvičení číslo 6 a 6B. Sus 4 a Bčko nebo Hčko. Ale v podstatě máme to krásně na ty sextoly nebo trioly, čili... Což je velice příjemnější, jo. A potom 6B. Jo, malíček. A třetí. Malíček. Jo, čili zkusíme, taky tady mám 140 BPM, takže o 10 BPM jakoby víc. A zkusíme zase. Takže cvičení 6. Raz, dva, tři, štrioli. Snažit se, aby to bylo vyrovnaný, je to docela těžký, ale aby to vlastně nespěchalo, nezrychlovalo, nespomalovalo. A cvičení 6B. Taky by to šlo tappingem nebo hammeringem. Příjemný cvičeníčka, ale účinný. Člověk vlastně dost často se synchronizuje nejenom pohyb vlastně prstů mezi sebou, ale i to překlápění. Samozřejmě u techniky například klasické kytary nebo akustické kytary jako celkově to překlápění asi není úplně vhodný, tam bych spíš použil ten čtvrtý, ale tady mi to přijde takový jakoby docela pohodlnější, protože přece jenom ty struny nejsou tak vysoko, nejsou tak tvrdý a tak dále, a tak dále. Ale dá se to aplikovat samozřejmě i na akustiku. Takže to si myslím, že tím bychom skončili tuto školu s názvem Silence for Low by a Deafening Low Demonstration. A je to vlastně v pořadí v těch notách škola číslo 5. Velice krátká, má to jedna až vlastně 6 cvičení, takže tímto bychom to završili a budeme pokračovat další lekcí, koukám, budeme pokračovat další lekcí opět od Gilberta, tentokrát poslední od Gilberta a necháme si na středu. Máme ještě zhruba minutku, dvě, tak myslím si, že mohli bychom si ještě něco třeba říct k tomu cvičení jakoby obecně. Myslím si, že důležitý je, možná, že už jsem to říkal v některých lekcích, přece jenom je to lekce číslo 18 a abych řekl pravdu, některé ty lekce jsem ani neviděl, neskontroloval. Prostě nahraju to na jeden take, fláknu to na Facebook, fláknu to na YouTube a není někdy čas těch 10 minut si pustit a zkontrolovat to. Možná, že to je chyba, ale snažím se to dělat hodně tak naturálně, tak doufám, že to není na škodu, že to, že tam nejsou nějaký kraviny. Ale chtěl jsem říct jednu věc, že důležitý je vlastně v tom cvičení, když už budete chtít se tomu nějak pořádně věnovat a vezmete si tu školu nebo vlastně ty moje lekce od první lekce, což je asi dobrý. Neříkám, že vždycky to je od nejjednoduššího po nejtěžší. Je to takový jako mix, ale začal bych od té první lekce. Tak je důležité si udělat systém, jo? Systém vlastně toho, že rozvrhnu si, mám nějaký čas, já nevím, půl hodinky denně, hodinku, dvě, tři, čtyři, pět, jo, každý den, obden, nebo prostě každý z vás má samozřejmě nějaký jiný harmonogram, jinou práci, jo, někdo pracuje od rána do večera, někdo nepracuje od rána do večera, takže je to různý a je hrozně důležitý si udělat vlastně v tom systém, aby člověk sám zjistil po nějaký době, kam se posunul, jo, nemusí, jako když to řeknu blbě, nemusí mít za každou cenu člověk jakoby učitele už v nějakém jako pokročilém stádiu, ale dokáže sám si třeba vyhodnotit, dost často dělám i to, že
Já nevím, pustím si metronom, zahraju si, co potřebuju prostě cvičit, ať už to je nějaké solo věci, nebo co hrajeme s projektem Barok. A prostě nahraju si to jako video, tak jak nahrávám tohleto, a poslechnu si to, zarostu ve stoje, tak jak nevím, a poslechnu si to, řeknu si, jo, tady zrychlu, tady to je nevyrovnaný, tady prostě ten klik nejede a tak dále. Samozřejmě, když nahrávám věci v Cubaseu, tak tam je důležitý prostě, aby to všechno sedělo, ale udělat si ten systém, udělat si nějaký rozvrh, který vás bude samotný, vlastně zpětně ho můžete analyzovat a říct si, jo, tady jsem se posunul, tady ne. Jo, protože dost často, myslím si, že lidi jsou schopni cvičit tak nějak jakoby všechno, ale prostě ne úplně systematicky. A ten systém je hrozně důležitý. Myslím si, aspoň pro mě vždycky byl a já jsem hodně takový organizační typ, takže já ten systém mám rád. Nejenom v muzice, prostě já nevím, ve cvičení, v běhání, v různých jakoby věcech, takže tohle je taková na závěr, taková rada. Myslím si, že pro spoustu lidí jako naprosto logická, ale když by někdo nevěděl, tak myslím si, že je důležitý tohle si uvědomit. Tak jo, takže budeme pokračovat ve středu další školou od mého oblíbence Paula Gilberta. Pokud vás to bude bavit, vezměte od první lekce každou školu zvlášť, pomaličku, nespěchejte, věnujte se tomu a hlavně donuďte, prostě je důležité, aby to člověka bavilo, aby se nutil. Jo? Mě to cvičení vždycky bavilo a baví mě a cvičím rád, neříkám, že úplně každý den, nejde to stíhat, ale je důležitý vlastně, aby člověk v tom měl radost, protože jakmile v tom je radost, jakmile vás to baví, tak vám to půjde. Tak jo, mějte krásný večer, čau čau.